Václav Havel nebyl obyčejný disident. Již za komunistů vlastnil luxusní Mercedes, jaký neměl ani první tajemník komunistické strany, a velký byt na Rašínově nábřeží. Od roku 1967 mu patřila také usedlost na Hrádečku. Zatímco mnoho lidí bylo režimem uvězněno a jejich rodinní příslušníci žili v jiných poměrech, jejich žádosti o příspěvek od charty byl vždy odmítnut. Proč? No jednoduše, protože nebyl určen pro chudáky, ale pro budoucí elitu. V 1989 podepsalo chartu 1900 občanů, kteří neměli tušení o charakteru a poslání této organizace. 2. prosince 1989 proběhla na ostrově Malta schůzka George Bushe a Michaela Gorbačova, na které bylo dohodnuto mimo jiné, že československým prezidentem bude Václav Havel. O 2 dny později se zmínil na schůzce představitelů socialistických států v Moskvě Gorbačov o tom, že budou stažená sovětská vojska z Československa. Nebyla to tedy v žádném případě iniciativa pana Kocába, jak se nám snažil dlouhá léta tvrdit. Shoda panovala také v tom, že komunistickým pohlavárům zůstanou jejich majetky, a že budoucí představitelé států osvobozených od sovětského jha musí postarat se o to, aby nedocházelo k linčování komunistických nomenklaturních kádrů ani příslušníků STB. Všude se tvrdí,